Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulatoru. No a dneska nás čeká obsluha kovošrotu v Ostašově. Nebudeme to nijak protahovat, vlezeme na mašinku, vyrazíme z Liberce, no a cestou si všechno povíme. Začneme tím, že jedeme s mašinkou 742 148, což je taková malá ochutnávka, řekněme, z dalšího připravovaného balíku skinů od Matěje Pivoňky. No a jak víte, tak přednedávnem vyšel balík několika 742, který obsahují i ten původní model, takže i když se nedá stáhnout, můžete vesele s banglema jezdit. No a odkaz vám dám do popisku videa, ale 148 tam nenajdete, ta bude až někdy příště. No a teď k tomu, co nás teda čeká. Vyrážíme jako manipulační vlak 80840 z Liberce, dojedeme do Horního Růžodolu, tam si vezmeme klíče, pojedeme do Ostašova, což je zastávka s nákladištěm, no a tam vezmeme, kolik jich tam mám, 5, 6, no prostě několik ložených vozů železným šrotem. Teď teda opouštíme Liberec, přeskáčeme tady vyhybky, angličáky a tak dále a budeme moct přidat, no a dojedeme do Horního Růžodolu, což je první stanice na trati 086, no a odkaz na tuhle mapu vám dám taky do popisku videa. Takže sice ne ze 148, ale s jakoukoliv jinou banglí se projet můžete už taky, řekněme opět, protože kdokoliv z vás si může stáhnout ty, myslím, dost povedený skiny, mimo jiné je tam i 070, ze kterou jsme jeli tehdy na Pacifiku. Tak, co bych vám k tomu ještě řekl? No, v Růžodole musíme zastavit, abychom si vzali klíče od nějaké vykolejky, tak narychlo jsem koukal do plánku toho nákladiště a ono je to tam nějaký složitý, tam to vypadá, že snad to tam tak nějak červeně, jako by to bylo nově, je tam i nějaký elektromagnetický zámek, ale v tom jsou klíče jenom od nějakýho kontrolního odtlačního a pak jednoduchýho výměnového. No je tam zkrátka nějaký to pořadí k té vyhybce, ale něco si berete i v Růžodole od vykolejky, myslím. Takže je potřeba si zastavit pro klíče. Tady máme traťovou 60, což ovšem brzo nebude úplně pravda, protože tady je kousíček 50, a až za ní zase zabereme na 60. No a taky, jak jste viděli, hlavní návěstidlo sloučeno s předvěstí, takže Růžodol už nemá svoji předvěst, no a tyhle ty návěstidla slouží zároveň jako předvěst. Co bych vám ještě řekl, otevřený okýnka hezky, protože na bangli se chcete kochat. Na VZ-ku jsem se opět trošku vykašlal, protože víte, jak to je. Když se koukáme z těch okén a tak, tak by nám to zbytečně komplikovala, protože bychom ji neslyšeli. Nad náma trať na Turnov a Starou Paku. No a my svištíme tady s naším manipuláčkem, na kterým pravidelně jezdí Electronic 743, no a někdy dokonce ve dvou. Podle toho, jaká je zátěž, jestli tam je zpátky a tak dále. Tak, vlevo je vjezd do Liberce, to znáte teprve teď, jsme opustili obvod stanice. No a naši rétrati nebudeme moc dlouho, protože během chvíle tady budou zase vzdálenostní upozorňovadla a budeme u vjezdu do Horního Růžodolu. Už jsme se tady stočili o 180 stupňů. Začínali jsme s násvitem na čelo, teď už máme násvit na konec vlaku. Tak, vzdálenostní upozorňovadla, co je na návěstidle. Chvíle napětí, je tam volno. Dobrý je to, do stanice to tady stále stoupá. Takže to ještě necháme ve výkonu. Je sranda, když máte mašiny tohoto typu, jak nám to přebliklo ještě na stůj. Pokud to přeblikne hned, jak to návěstidlo mine čelo vlaku, což v Railworks je tak udělaný, jde o to, kam je daný ten marker, ale většinou to bývá takhle, že jo? Takže vy ještě stihnete vidět to stůj. Tak, teď teda přijíždíme do Horního Růžodolu. Dobře nám to bude brzdit tím BPčkem, no příliš dobře ne, ale nějak to brzdí, asi tak bych to zhrnul. Tak. No a tady maximálně zpomalíme, nebo skoro zastavíme, když vedoucí posunu by určitě dokázal převzít ty klíče i za jízdy. Hej, by se vyklonil, výpravčí by mu k tomu ještě něco řekl.
Tak, takhle. Pomaličku tady projedem kolem dopravní kanceláře, která je někde tady asi, to vypadá možná. Převezmeme si klíčky. Tady pán vypadá, že chce jet s náma. Chcete taxi do Ostašova? Smůla. Odjezd. Tak a pokračujeme dále. Do zastávky s nákladištěm Ostašov. Tak, pořádně zahulíme. Pojeď. Tak, tady jenom trojznaký návěstidlo na odjezdu. Není potřeba víc. Tak, filmový 65, nádhera. Nám asi bude ta 60 stačit a pak těsně před Ostašovem je tam dokonce 70. Tak, no a co ještě k tomu nákladišti nebo obecně k tomu říct? Za chvíli uvidíte po pravé straně takový staveniště, lomeno zbořeniště, nebo dneska bychom řekli možná skoro brownfield nebo něco takového. No zkrátka, když byste se podívali na leteckou mapu o jedno starší, ne tu aktuální, tak tam naleznete nějaký podnik, tovární haly a tak. A na aktuálních leteckých mapách už je to srovnáno se zemí. No a tady to uvidíte právě v té podobě, kdy jsou tam hromady suti a bagry a tak dále. Takže je to poměrně čerstvě zbouráno. Tak, tady nadjíždíme tramvaje, ne? Ne, to není tady. To bylo, ne, to už bylo dřív. Někde vím, že se tady nadjíždí tramvaje, ale ne, to už bylo asi před Růžodolem. Jsem si toho tentokrát nevšiml. Tak, a tady vpravo už vidíte to, o čem jsem mluvil. Tak, tabule před zastávkou. No a tady po pravé straně za chvilku už bude ta kolej z vlečky. Ukážeme si taky hraničník, tedy po co budeme ještě na území správy železnic a kdy vyjedeme na vlečku. Tak, což bude tady kousek za tím přejezdem. A i když se podíváte, tak tohle je takzvaný hraničník, to zná pocud správa železnic, dál už je to vlečka. Tak, brzdí nám to. Ale jo, brzdí, jak nezajedem zbytečně daleko za tu hybku. To nemá vedoucí posunu daleko, chudák. A může to všechno poodemykat. Ještě kousek. No, ale je dobrý si dát trošku většího fóra. Což teda jsem si úplně nedal, co? To mi asi ještě nepůjde přehodit. Už mi jde se hýbat, jo? Už mi jde se hýbat. Já jsem taky dobrák. Já jsem se totiž začal hýbat pomocí VASD místo šipek. A výsledek byl takovej, že jsem přidal výkon. Řekl bych, že Train Sim World mě jakoby maličko možná poznamenal, jo? Tak, uděláme si z toho bílý světla. No a to je asi tak všechno. Směr máme. Tak, asi můžeme na vlečku. A pospou už se radši soustřeď, v jaké seš hře. Tady se pohybuje pomocí šipek a chodit, jakože v doslovném slova smyslu, se tu úplně nedá. Tak, no a míříme na vlečku, tady si to můžeme ještě rozsvítit takhle. A pojedeme skutečně na bílou. Na ten přejezdu se to hezky zlomí. Tak, z rychlosti to tady nebudeme přehánět. No a na Kovošroce jede ještě úvratí, což znamená, že my zajedeme tam vedle toho zbořeniště. No a pak uděláme úvrať, vytáhneme vozy, zase je zasuneme do trati. A pak normálně s mašinou v čele pojedeme zpátky do Růžodolu vrátit klíče a zakončíme to zase v Liberci. Nevím, jestli jsem to na začátku, asi jsem to nějak víc nezmínil, jaký je plán tohohle videa. Zkrátka obsluha Kovošrotu a zbytek zjišťujete takhle hezky v průběhu. Tak, tady to zase nebudeme úplně přehánět, protože tady za chvíli na nás vykoukne nějaká brána. Tak, a mě prostě, když se delší dobu dívám z okna, tak mi pak nejde ovládat BPčko a vůbec nevím proč. Tohle všechno jde.
Tak, ale brána je otevřená, dobrý je to. Už mi jde ovládat na klávesnici? Nejde. No, tak dostáváme se do toho stavu. Jsem říkal, že ještě ty bangle nejsou úplně hotový. Tak, vyhybka. Šup, brána se doufám otevře. Směr. Ne, mi prostě nejde ovládat BPčko na klávesnici a vůbec nevím, co jsem proved. Jo, už, dobrý. Tak, pojďme. No, mají bangle ještě občas trošku rezervy, nebudu lhát. Otevře se nám brána, otevře. No a vyjíždíme do kovošrotu. Tady je ale ještě jedna brána. Prosím otevřít, děkuji vám převelice. No a jedeme si pro vozy. Já jsem záměrně věděl hned od začátku, že to pro nepovezu prázdný, ale budu brát plný. Protože prázdný EASy, tak to je taková klasika, že jo. Ale EASy ložený šrotem jsou za mě jako fakt zajímavý. A přece jenom, co si budem povídat, není úplně tolik příležitostí, kdy se s tím můžete projet. To je taková poměrně specifická komodita, řekněme. Ne všude máte kovošroty, kde se takhle loží. Respektive je jich dost, ale ne všude jsou mapy. Tak, dobrý, vypadá to, že už BPčko funguje. Je docela podstatný. Tady by bylo špatný, kdybych zjistil, že najednou nefunguje. Vzhledem k tomu, že do toho asi nechceme úplně moc naprat. Trošku nám pomáhá tady ten stín, jo. Tak, takhle by to asi šlo. Tak, a teď, když se na to podíváme, tak tady máme, kolik jich je? 5? 6? 6 EASů ložených šrotem. Tak, přivěsíme si to. Paráda, to bychom měli. No, co můžeme? Můžeme přední světla, což tohle jsou zadní, můžeme přední světla už zhasnout a nechat si jenom tady, takhle, potom to bude sloužit jako čelo vlaku, že jo? Tak, počkáme, než se nám to naplní. No a budeme moc vytahovat vozy z kovošrotu ven. Což bude už brzo, když se mi povede povolit to BPčko. Což se mi povede. A můžem pomalu jistě táhnout. Můžem. Nebojte se, stanoviště pak taky změníme. Až pojedeme jako vlak, teď při posunu. Je to docela irrelevantní, můžeme mít pořád jedno a to samý. No a máme 6 EASů se šrotem. Tak, nebudem to přehánět. Sranda je, jak se chovají ty brány, jo. Jakože... Je dobrý, že asi do nich nenaperete, protože oni se vám vždycky otevřou. Ale zase si přiznejme, že když sem jedete jenom pro vozy a hned zase zpátky, tak si není důvod, aby se ta brána zavírala. Ale dívejte, zapískáme, vrátnej přiběhne a krásně to před náma stihne otevřít. No, nádhera. Co udělá teďka? No, utíká před náma k té druhé bráně, aby nám ji ještě taky stihlo otevřít. No pojď, dělej, já nebudu brzdit. Nádhera. Dík, kámo. A jedu. Hodím tam nějaký stupně a vytahuju. I s naší bangličkou, no a podíváme se taky na konec vlaku. A chvilku si to dáme z pohledu nějakého posunovače či vedoucího posunu, který se tady veze na posledním voze a bude nám přehazovat taky tu vyhybku. Tu jedinou, co tady je. Tak a s bránou si dělejte, co chcete. Jdete si ji zavřít zase? Ještě ne. Tak. Vepředu se nemusíte bát, že bychom tam do něčeho naprali, tam je to do šturců daleko. No, už asi stačí, bych řekl. Je, jsem se překlik. 8 chci, jsem dneska nějakej to, moc rozdivočenej, nebo jak bych to řekl. Tak, povolíme. Přehodíme směr. A suneme. Suneme. Asi, doufám. Jo.
jak říkám, trošku, teď to nechci svádět, že za všechno může ta Bangle, ale trošku nějaký chyby modelů v kombinaci s mýma chybama, prosím, omluvte. Není to ještě úplně dokonalý, ale jsem rád, že prostě máme 7.4.2, která je na podobné obsluhy to nejlepší, co může být, že jo. Nic, jdem tady takhle koukat z okna. A jdem to postupně sunout. Zase až do trati. Trošku si to zjednodušíme na to, že už máme tu vyhybku hozenou, jinak bychom tam asi zase museli zastavit. Zase si to odemknout a tak dále. Tak to si s dovolením malinko zjednodušíme, ať tady pořád jenom nezastavujeme. Stačí, že budeme muset zase zastavit v horním Růžodole, abychom vrátili klíčky. Tak, taky bychom možná mohli koukat z čela těch vozů, ale takhle si myslím, že je to zajímavější, že to máme skutečně z pohledu fíry. No, kdybychom tady jeli jako vlak, kdybychom to ještě mohli vyšperkovat tím, že si hezky tady ne, tady rozsvítíme konce, ale tady úplně jako vlak nejedem, že jo, tady jsme posun, takže to může být takhle. A rovnou už to budeme mít nachystaný na cestu. Už jako vlak, ale opačným směrem. Tak, pojďme zabere ještě trošku, ono to tady stoupá. Až tady na tom přejezdu se to láme. Správní kříže. Více kolejnej přejezd. No, dávám tam výběh. Jdu zpátky na mašinku. Ať vidím, jak jdeme rychle a brzdič a tak dále. No a zastavíme za vyhybkou a snad už bez nějakých větších komplikací, aniž by se nám to zase rozjelo, protože pospa zmáčne špatnou klávesu, tak si to hodíme zpátky a je to ještě daleko, ještě kus. Teď už to moc daleko není. Ale už jedeme jenom nějakých 10 až 15. Tentokrát zastavíme na první dobrou tak, aby se to dalo hodit, jo. A zároveň se nebudeme muset pak rozjíždět. Tak, takhle je to podle mě ideální. Vyskočíme ven. Hodíme vyhybku. Tak, a co teď? No. Asi by to chtělo už konečně změnit to stanoviště, že? To znamená šup, závěr, otočit klíčkem, vzít klíček, šup, šup, vzít páku, povolit BPčko. Tak, přesuneme se šipkou asi sem. Co tady? Vložíme páku, hodíme předu, vložíme klíček, otočíme klíčkem, odzávěrujeme. Klasy bych řekl. No, a to je víceméně všechno, světla necháváme tam z té strany, že jo, tady to druhý stanoviště je takový maličko skromnější. Tak, počkáme, než se nám to nafouká. A budeme moct tentokrát, a pozor, ještě jedna věc. Dám to trošku do pohybu. A ještě si vlezu na to předchozí stanoviště, protože musíme odregistrovat 8840. A zaregistrovat 8, jak to smažu, asi takhle. Jo, to jsem si tam mohl nechat, jenom 80841. Takhle jednoduchý to je. Tak, GSM tady sice není, ale pro naše potřeby stačí. Šup, a jdem sem. A jdem. Mimochodem, tady je taky sranda, když se podíváte, tak to vypadá, jako by tam permanentně bylo půl baru, jo. Ale to je jenom... to tak prostě je, to je nula, nebojte se, nemáme to nějak přibržděný. Tak, tady teď bude trošku možná míň FPSek a v podobném místě to bylo, i když jsme jeli na tu vlečku. Tady je to totiž zajímavý v tom, že, nebo zajímavý, no, zkrátka my teď před náma se načítá celý Liberec, že jo. To znamená, že my se na něj koukáme. Pak se na něj chvilku koukat nebudem a stočíme se a pak se na něj budem koukat znova. Takže asi tak, no nic, jedem.
co tam máme. Konec vlaku teda úplně označený nemáme, jo, to je jediný, co nám chybí, tady na to se na tenhle EAS konkrétní se nedají konce. Ale jinak světla máme, všechno máme, zaregistrovaný máme. Tak, a co bude na předvěstí? No, bude tam výstraha, protože ono, jakmile to projíždíte znova, tak si to musíte tabulátorem rozsvítit. To jaksi jinak nejde. Tak, nevím, jestli bude stačit tab nebo control tab. Asi control tab. Tak, a poprvé jedeme takhle z krátkého stanoviště na 742, který, jak říkám, je trochu zjednodušený. Má jiný brzdič, jiný rychloměr. Všechno je trošku jiný. Tak, rozsvítilo se nám to na volno, jo, bude to rovnou dur, v pořádku. No, jako z takovéhle mašiny to návěstidlo nevidíte moc předem. No, to vám bylo chvilinku vidět, pak ho vidíte, až když kolem něj projedete. Obecně, když tady máte oblouk doleva, tak ta viditelnost je hodně, hodně slabá. Tak, 60 na vjezdu, dobrý. Tak nám to jako... Nebo ne, že nechce brzdit, ono to brzdí v pohodě, ale ono to tady taky klesá, takže... Proto to vypadá, že to nechce brzdit. Chvíli povolíme. Tak, ať nám to hezky vyjde. A těsně vedle. A na zdravíčko, pane výpravčí. Tady máte klíčky. A jak vidím, tak nám to stavíte dál. No to je nádhera. Tak to je ideální stav. Povolíme. No a pokračujeme dál. No a teď už nás čeká jenom cesta do cíle, zase zpátky do Liberce na čtvrtou kolej, nebo odkud jsme to odjížděli. Tak to tam pojďme nasypat a ukázat si, že banglička umí se zátěží trošku jet. Není problém. Těsně vedle. Asi spíš přidat bych chtěl. Jako, že jako jsem se snažil chodit v ASD po vzoru Train Sim Worldu, to jako je v pohodě. Ale proč chci přidávat a mačkám Dčko místo Ačka, to už vám asi nejsem schopen úplně zdůvodnit. Pěkný nářadí, kdyby se něco podělalo. Máme nářadí, kdybych si ve své nešikovnosti ublížil, máme lékárničku. Takže dobrý. Tak, odjížděli jsme na volno, což znamená, že vjezd by měl svítit, jo, a tady jsou ty tramvaje, no, to jsem si spletl mosty. Tak, stuha nás nezajímá, tady ty vysílačky zatím umí jenom žije zemár. To nám musí stačit. Tak, stejně tak jako nám bude stačit rychlost pade. A na nějakou vyšší se to když tak rozjede samo. Pak víme, že tam na začátku, nechci říkat na vjezdu, protože vjezdový návěstidlo bude dřív, ale zkrátka víme, že je tam ten kousek té 50ky bak. A já myslím, že do té doby nám to ještě samo udělá 60. Necháme to kutálet. Tady je sranda, že tady máme nefunkční displej, ale ono jako, tady se jako dá něco ovládat, jo? Jenom otázka je, co to ukazuje ten displej. Nějaký takže těžko říct. Co to ukazuje? No, vypadá, že jako nějak to funguje. Tak. Tady máme výstrahu, tady jako pro jistotu ten tabulátor zmáčknu, ale já myslím, že tady je to v pořádku, protože tam to pak bude zopakovaný jenom. Znamená, že tady podle mě nepůjde, no myslím si, že je to takhle v pořádku, že vyjíždíme na výstrahu. Co je taky v pořádku, že jsme to přibrzdili na pade. Protože tady za chvilku bude ta 50, nevím ještě úplně kde. Tady vypadá všechno stejně, ještě kus. Teď jsme teprve projeli tu trať na Turnov. Takhle ne, ale takhle by to chtělo pohled.
takhle uvidíme asi nejvíc a zároveň to bude reálný, že jsme na té své straně, kde máme být. Tak a před náma pade, kolik jedem? Pade. Asi tak na 10 metrů. Tak bychom to teoreticky mohli povolovat, ovšem tady je důležitý taky sledovat návěstidla, protože tady máme zopakovanou výstrahu, to je ale v pohodě, to ničemu nevadí, ale důležitý je ten cestáček, co bude tady za obloukem, kde máme rychlost 40 opakování návěstí výstraha, jestli tam dobře vidím. A je to tak, dobrý. Takže 40 a jedeme zase hezky na čtvrtou kolej, jako jsme odjížděli. No a to bude pro dnešní obsluhu brzy vše. Já myslím, že to bylo docela zajímavý video i přes nějaký pospovy faily, kdy mačkal špatný klávesy. Ale bylo to zase trošku něco jiného. Hodně posunu, i když jsme zvládli do toho i dva vlaky, jeden tam, jeden zpátky. 80840 a 80841. Kdyby vás to zajímalo, tak jezdí to někdy ve 2 odpoledne a úterý čtvrtek, myslím, to už si nejsem úplně jistý, ale tak nějak to bylo. Sledujte ten hrb vpravo. Pěkný velbloud. A stejně jako jsme odjížděli, tak i přijíždíme tady přes toho Angličánka. Šup odbočkou. A šup ještě raz. A ještě naposled. Teďka vlastně, no bylo to naposled, protože teďka už jedeme až na tu úplně poslední kolej. Takže to už je dorovna, to už se stočí samo. Divím se, že je to tady jako nedostatečná zábrzdná, protože vzhledem k té rychlosti tady, i když jsou ty koleje krátký, tak... Ale tak prostě je to tak, jak to je. No a takhle asi už to tu můžeme nechat. Nebojím se, že bychom 6 vozů neměli schovaných na té koleji. Šup, nastav. Povolíme, přitáhneme. Tohle je naše souprava a ode mě je to pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám tahle projížďka líbila. Dojeli jsme do Ostašova, vzali jsme vozy, dojeli jsme zpátky. Odkaz na bangličky máte v popisku videa, stejně jako odkaz na mapu. No a to je ode mě už úplně všechno. Mějte se krásně a čau čau.